Tschüss, ich bin wieder, ich bin aus der Ice Cream Simulator aus Minecraft aus Martinem. Ahoj. Tady máme zase naše zmrzliny. A dneska se podíváme teda do naší krásný nějaký nový dimenze za 25 000, kterou jsme vlastně říkali, že se do ní podíváme příště. Jmenuje se Mint Chip, což by měla být asi nějaká mentolová, předpokládám. Vypadá to tak nějaká vánoční. Aha. Já jako nevím, jako očekával jsem, že když bude mint, jakože fakt jako... Jo, aha. Chápu, mentolová je zmrzlina. Ta, co tam jako, co tady jako doluješ. Jo. No okej, okay. Ne, v pohodě jako. No takže budeme dolovat její krásnou mentolovou zmrzlinu. A jako uvidíme, kolik z toho zase dostaneme jakože peněz. Protože minule teda, jak jsme viděli na konci, tak jako tam se to teda rozjíždilo jako velkým stylem. Že jsme jako během chviličky měli úplně totálně na další vajíčka, to jsem ani nechtěl, jo. Takže uvidíme. A nicméně, určitě pojď se vám velmi klíbo ty lajky, to znáte. Když tě bude prostě 800 lajků jako vždycky, tak to je fakt super. A prostě se mu to pořádně vrhnout. Co je to tady vůbec, jo, to je ten barel. Co jsi říkal, co je tady v té vodě, boha? Jo, tam je ten barel, no. No, jakoby, když se tam spavneš, že jo, tak máš kolem toho právě ta voda není, že jo, on to trošičku zavádělo. No, jasný, no. Jsi říkal, co, what? Ale v pohodě. Hele, zkusíme to, mám 51, ještě tady seberu dva barely, já bych to rovnou šel instantně prodat, protože si myslím, že fakt jako teďko těch peněz budeme mít dost. Ale na 30 tisíc, jestli to bude stačit, no to uvidíme. Jinak je vtipný, jak v té první zóně, jak ty barely tam jsou prostě všude. No, no. Ok, kámo, tak mám 41 tácu. Tak, dobře, a to nemám žádný luck, nic, jo. Tak jdem to schválně zkusit. Dáme si rare egg první. A co to bude? Let's run, ok. Takže jsem daleko rychlejší. Martin už tady jsou zbrzy, nebo jaký už letí. bože. Mně se prostě vždycky hrozně líbí, jak ta fakt jako se vám to stakuje na ten core note. Mě by hodně zajímalo, jakoby... Vajíčko je za 20? Za 30. Za 30, Takže můžeš mít dvě? Nice. Co máš? No, co mám? Mám tady takovýho menšího peta, který má luck trojku. Já to věděl, ty zmetku, já to věděl, boha. A tak ok, v pohodě, tak... Já už tam taky jdu, no, tak jdu to schválně s tím. Běž to prodat, běž to prodat. Počkej, proč jsi nekoupil druhý rovnou, když máš 35 tisíc? To je pravda. Já už mám 73, takže já jdu víc se tě kupovat rychle. Běž kupovat. Rare egg, tak ukaž. Feeling lucky, ok, tak to bylo jednoduchý a ještě druhý. Prosím, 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 ten třetí. Aha, no, tak nedok mám luck, kámo, no, tak nic, no. Máš 35 táců, ty ještě vlastně taky můžeš pádečku kupovat, no. A ty můžu, no. Máš cajk. Ale teď jsem jako fakt zvědavej, kolik dostanem peněz. Podle mě teďko bude tak jeden kopeček za třeba za tisícovku, no možná i za víc, kámo. To už teďko dáme, máme za tisícovku, bych řekl, tak třeba za dva. Uvidíme, možná. Uvidíme, já to jdu prodat. Jo, prodej to. Martin má teďko 35 tisíc. A, aha, kámo, cože? Cože? To pohoda. Co? Jakých 300 tisíc, co to je, kámo? Máš hele, no longer starving. Tak si děláš srandu. A... Ne, on Let's má všechno. Run. On má všechno. Počkej, tak jo, tak já potřebuji jeden jediný, jo, tak prosím. Já si srandu. Ještě jednou, dobře. Já budu tady prostě... Kámo, děláš si fakt legraci. To není sranda, jako tohleto. Co to je za papoucha? No longer starving, dobrý. Už jsem se bál. Takže nová zóna. No, já musím jít vydělávat, super, viď. Běž vydělávat, já půjdu s tebou. Ale tak jakože, nějak jako něj extra vydělávat nemusím, viď, já tady vykopu podle mě 2-3 barely a máme to hotový. No jasný, no. Prostě... Tohle to opět tady jako je v pohodě, jo. I když teda jako Martin má teda přes 200 táců, takže ten už si instantně klidně může jít koupit nějaký ten barel, co, vajíčko, klidně, víš co? Ale koupím si barel, krásnej. Jo, ano, kup si barel. Hele, já to jdu prodat. Takže já už bych měl mít dostatek prachu, takže můžeme klidně jít. Takže jestli chceš, už to běž koupit. Já mám, no, 190.
Jasný, já to jenom prodám, to jsem teď rychle natěžil. Okej, okay. Jmenuje se to Chocolate Chunk, je to poslední. Martin má 400 tisíc na to, mě... Jako, já jako nevím, no, ale tohle to je fakt divný, jak to, že dostáváme... Koupit vajíčka. To je zmetek, jak to, že dostáváme tolik prachů. Let's run. Kolik je vůbec dalších vajíčko, kolik stojí? Za 100. To si děláš legraci. Let's fly. To je dobře, to ne, ať dostane něco ještě, co měl. A let's fly. Dobrý. Ha! Má šanci ještě. Ano. Dobrý, tak já, jo Martin už tam balí, tady já už tam rychle běžím. Jdu to instantně teda koupit. Nějaký ty vajíčka zase další. Ha, počkej, prodáme nejdřív tohleto. Aha, dobře, tak mám 400 tisíc, tak je to v pohodě. A jdem kupovat. Tak schválně, epický vajíčko, jo. Let's fly, to je první, dobře, druhý. Ještě můžu pak koupit dvě. Feeling lucky! Yes! Nice. Ale to mě vypadá jako, že nějaký žralok nebo co, aha, tak no to je delfín, jo, pro info, už mám druhý, jo, mhm. Pěkně. A mám třetího, kámo, nechceš prosím tě jednoho žraloka tady jako, jen tak pro info, jako... Jo, bych si vzal, no. Jako, mně schází jeden, tobě schází jeden, jo, takže uvidíme, jak to teďko půjde. Martin má zase miliony. A ani nevím, kolik potřebuješ, podle mě předpokládám, že potřebuješ milion na to, aby si šel do té finálové jako nejvítězní zóny, což je tamhle. Předpokládám, a feeling lucky. To je zmetek. No fakt, aha, kámo, tak já vím, proč je to takhle, že máš do tolik peněz. Ty potřebuješ 10 milionů. Oh. Takže to je trošičku jako už jako... Takže já už mám na finální běh. Já mám všechny totiž. Ty seš ale... Jakože jo no. Já se jdu asi momentáčko kouknout, kolik bych si to teda mohl prodat, tak schválně hele jo. Mám 140 kousků jo, tak schválně kolik za to dostanu jo. Prodej to tady všechno. OK, mám přes milion. 2 miliony. Skoro 3 miliony mám, tak to je celkem jako cool, jako abych se přiznal, tak jenom potřebuji teda poslední vajíčko a už jdu jenom instantně tady jako grindit. Nice, let's run, takže já jsem spokojený a už tam taky teda jakože letím, aby jsme teda byli na stejný úrovni. Na kolik máš těch? Kolik jich máš teďko u sebe? Jako trošku. A trošku a teď jenom, no tak kolik 500. No, 500 ne, 200. No tak to stejně, ty kráso. A tohle je špatný. Tohle je špatný, že vidíte, jak to má Martin obří tepeší. To ti znělo divně teda, jako co si budem. Pěkný, no. Nevadí. Tak prostě dvojsmysly, no. No jo, hele, Martinovi, jak to tam roste. Ty prachy. Pěkně. No dobrý, zastavilo se to na 5 melounech, takže mám teďko šanci já, jo. Tak uvidíme, jako no. I když ty seš teda na tom jakože lépe, no. Protože co si budem... Ty jsi měl teda prostě více peněz, no, v tomhle tom. Teďko jakoby na ten začátek, právě, no. Kolik teď máš ty? 150 mám tady u sebe. 160. Se právě bojím toho, že to prostě bude teďko strašně pomalý. No pomalý. No a to ani ne, ale jako... Myslím si prostě, že to má Martin asi v kapse. Dobrý. A to půjdu asi mu teďko prodat, tak schválně hele jo. Mám 234 jo. Předpokládám, že mi bude třeba chybět milion nebo něco takovýhleho. Schválně hele. Prodáváme v pohodě 5 mega. No už to vidím, jak se to zpomaluje nebo zpomaluje, jak to... No jo, hele, čuma to. 2,5 milionu potřebu. Twice. No. Přesně no, uf. Ty, Martine, bys mohl zajet ještě... víš, jaký taneček z Robloxu teďko, co si posílá na Discordu. Ach jo, tomu se radši nevyjadřuju. Pokud to nevíte, lidi budou přidávat do Robloxu Floss taneček, takže pokud se na to těšíte, tak jo. A já už taky, prodávám. Je to spíš takový trošku divný, co si budem. No, vidím to, ale Martin to evidentně teda vyhrál. Já teda sice běžím teďko za ním, abych to teda taky prodal.
ale myslím si, že Martin to má, no. Martin už tam běží. No kámo, já ani těch 10 mega nemám do hajzlu. 9 milionů 400 tisíc do hajzlu. Nice. To je hrozná škoda. To je hrozná škoda. Ale řekl bych, že jako žičí to, to bylo jako hodně těsný. Hodně těsný, no. Zvlášť, když já jsem na začátku měl ten luck právě v tom minulém díle, že jo? Jak jsem no to právě říkal. Že prostě, jo, úplně totálně to tak vidím, no a no, já jsem to tak trošku jakože i předpověděl, už si připadám jak Simpsonovi, když předpovídají 9. září, to je jedno, teda 11. pardon, okay. No, to je jedno, dneska tady to asi teď ukončíme, doufám, že se vám vědějí kolíbilo, pokud hodte like a my se uvidíme příště, tak zatím čus. Ahoj.